Dobrý den, dámy a pánové, vítejte v dalším pořadu Garáž plná hvězd, která vznikla za spolupráce s autorizovaným servisem Mercedes-Benz Auto Jihlava. A přátelé, mým dalším hostem je světová jednička, bejvala a momentálně trojka, tenistka Karolína Plíšková. Karolínka Plíšková. Čau. Současná česká jednička a světová trojka. Říkám to dobře? Velmi správně. Dáme pás. Dáme pás, to je základ. Je potřeba říct, že jsem Káju nabral po tréninku, jo? Na rozdíl ode mě, ještě to trénuje. A před náma jede samozřejmě partner, manažer, manžel, teda pardon, manžel, ne partner, to už není jako přítel, je to manžel. A jedeme, protože nás radši naviguje, aby jsme to všechno zvládli, aby jsme jeli dobře, protože samozřejmě Brňák v Praze. Kdybyste trefil a já taky. Brňák v Praze. Co trénink, všechno v pohodě? Trénink výborný. Poladila jsem to, takže pocit dobrý. Teďka mám tady poslední zápasy 5-0, takže je to dobrý. Je pravda, že natáčíme zrovna po turnaji, který probíhal i médiama. Vyhráli jste 7-4, říkám 7-4. To, tvůj tým. To skončilo, můj tým. Tak samozřejmě. A jak to hodnotíš? Hodnotím to velmi pozitivně a měli jsme hlavně strašnou sranu s holkama, takže to byl základ. Protože parta dobrá. Já tady ty týmové akce, no parta si docela sedla, já jsem je tolik neznala a tyhle týmové akce moc nemusím, já jsem takový solista. A docela se to nějak ujalo, takže se těším, máme ještě nějaký 3 naplánovaný takovýhle turné, takže se těším, co bude příště. Hele, jak to probíhá? Vy se jakoby radíte v tom týmu, jste vyložený jakoby tým, jak, nechci říct jak fotbalovej, ale jste jako manšaft a radíte se třeba jak proti ním hrát, nebo konkrétní hráč se jako radíte no, si? No a tím, že jsme na té lavičce, tak to je super, takže můžu prostě něco vidím, takže řeknu, ale prostě hráč moc přes backend, jo, takže prostě hned poradím. A samozřejmě nejtěžší to asi bylo s mojí segrou, která jakoby tak nějak ty rady moc nepřijímá, ta si jede jako hodně svoje, ale nakonec dobrý, jako ostatní byli vděční za ty rady a bylo to docela fajn. Jsou tam samozřejmě holky, které jsou hodně mladší, takže ty mě jako nepošlou do prdáče, když jim něco řeknu, ale segra ta jo. Pojďme k tvému životu. Jak se žije takové světové trojce na světě? To je, bych řekl, hodně hotely a hodně letadla, je to tak? No, tak teďka samozřejmě ne, ale jinak normálně jo. Normálně jinak jo, no. Normálně bys mě v Praze moc neviděl, ale teďka jsem v Praze až moc zase na druhou stranu a doufám, že už vypadá to nadějně, že se dostaneme do světa na chvíli. První turnaj, který by mohl být? Některý. První turnaj je teďka v Americe US Open a předtím možná nějaký přípravný, takže Amerika, vypadá to. Míša jezdívá s tebou? Jsi za to ráda, nebo spíš je to stres, že tam je, že nadává ti, nenadává, jaký vlastně on v tom případě ten sparring během toho turnaje? Sparring. No, tak Míša tím, jak mě samozřejmě zná, už jsme toho spolu spoustu zažili, tak se snaží tak nějak jako ladit tu atmosféru, abych byla co nejvíc v pohodě. Samozřejmě jsem ženská, takže mám takový občas výkyvy, takový nálady, znáš to. To máme i my chlapi, ale. No, já vím. I Michal, já vím. Ale tak samozřejmě se snažíme mě nějak dostat do té jako ideální pohody, abych se mi prostě dařilo na kurtě, takže to je ten cíl toho týmu. A takže to prostě různě zachraňuje nějaký špatný nálady a tak. A pak samozřejmě jako ten je takový, on to hrozně hecuje. Nevím, jestli si viděl, to si určitě viděl párkrát záběry, když hraju. Ano. Tak to máme to my z fotbalu, to jsou my ty emoce, vy to máte nevýhodu, možná jenom McEnroe je tím známe, že hodí někde raketu, my máme ty emoce, že prostě to dáme ven. Vy takže můžete, my úplně to ne. Navíc vím, že já když házím raketou, tak okamžitě hraju hůř, takže to nejde. Jo, takhle, jo, takže se snažíš tohle hlídat. Snažím třeba se držet, ale kdybych mohla, tak s ní hážu fakt hodně. Takže Bára Strýcová, co vám mluvíš prostě, to se o ní jakoby ví, je takový nervák. A ty seš jako ty to prostě spolkneš, jo? Jo, já třeba v tréninku občas nějakou raketu třeba zlomím, nebo to občas sletí, ale v tom zápase se jako snažím chovat prostě na nějaký úrovni, přece jenom jako když hraješ na tom centru, vypadá to pak blbě, jako už mi bude skoro 30. Takže abych tam nějak jako, aby tam lítali rakety, si myslím, že se úplně nehodí. Je to tak, už jsi jakoby zkušená. Už přemýšlela jsi i nad tím, vlastně, já jsem to teda neměl rád, když se mě na to někdo ptal, ale já se tě na to taky zeptám. Jakoby po kariéře. Budeš chtít trénovat tenis? No hele, teďka jsem nad tím přemýšlela docela intenzivně, tím, že jsme byli vlastně tady půl roku doma. Tak jsem si jako říkala, že co kdyby náhodou prostě už ten tenis fakt nebyl a co bych prostě dělala, protože něco potřebuji dělat, já nevydržím být moc doma a na jednom místě a nic nedělat. Ale ten tenis mě docela bavil, teďka jsem si vyzkoušela na té lavičce právě trošičku to trénování, jakoby ty rady dávat a tak, takže by mě to asi docela bavilo. A samozřejmě musím mít nějaký jako klienty, kteří mě budou poslouchat a aby to jako bylo k něčemu, ale asi u tenisu bych zůstala, já toho moc jako nic jiného neumím.
No, ale... řídit neumím, takže řidiče dělat nemůžu jako ty, ale... K tomu se dostaneme. Tam jde totiž o to, že my jsme hráli třeba fotbal a není napsaný, že můžeš být dobrý trenér nebo dobrý manažer. To znamená, to že... To je pravda, ale já přiznám se, třeba já to ani dělat nechci, jako by trénovat. Takže jestli ty máš jako ale taky komentuješ, takže já taky bych jsem to u toho. Tak, komentovat. Tak, ano, tak. Je pravda, že jsi mluvná, že jsi vtipná. Nebudu dělat takovou vyspěravou práci, že jo, ale prostě budu v té košili. Už se na tom nejhorší v těch médiích kritizovat kamarády. Já vím, no, to si musíš dávat trošku bacha, že? Ona hraje špatně, jo, a teď v tom fotbalu prostě ty kluky já znám, trenéry znám, znám ty kluby, kde jsem působil. Jo, tak vy jste taky víc kamarádský, já pravdě jako za stolik kamarádek nemám, takže já budu klidně kritizovat. K tomu se samozřejmě rád dostanu, jaké je vlastně, teď nemyslím češky, protože ty jsi česká jednička, to je jasný, ale v tom světě, když přijete na ten turnaj, máš tam někoho, na koho se vyloženě těšíš, teď nemyslím herně, ale spíš jako, jestli máte dobrý vztahy. No, tak já si myslím, že mám tak nějak docela dobrý vztahy se všema, ale není to tak, že bychom fakt šli třeba na večeři, to ne. Jo. Protože prostě může se ti stát, že další den jako v 11 na ose budeš hrát proti ní. A jakoby pak takový nějaký, že jsme řešili, tohle mě naštvalo, tohle si myslím, že se úplně nevyplácí. A navíc prostě ještě mezi těma ženskýma, my jsme fakt takový, že řešíme jako prostě všechno. A myslím si, že by to nedělalo dobrotu a já bych to asi úplně jako nezvládla, prostě být fakt jako, že super kámoška, a pak jdeš hrát a chceš jí jako porazit. Já vím, že třeba s tou ségrou mi to nejde, že jako aby jsme pak odehráli normální zápas, prostě nejsem schopná tak hrát jako proti ségře, jako hraju proti někomu cizímu. Takže ani ty kámošky tam nehledám, je tam pár holek, se kterýma jako by třeba pokecáme tak šatně, ale pak jako se každej jede do svýho hotelu a tím to končí. Končí, no. A navíc já si utáhám docela velký tým sebou, takže já těch lidí jakoby okolo sebe mám celkem dost, takže to není úplně, že bych jako byla sama, cítila jsem se. A ty večeře nebo to trávíš s nima vlastně? To trávím s nima, nebo jo. Michal, anebo tam mám tu ségru. Jo, ségra. Pojďme k tomu autu. Já jsem dělal vlastně rozhovor s Michalem, takže vy využíváte partnera Mototechna. Ano. A jezdíte současně úplně stejným autem, který mám já, to znamená Mercedes GLE. Ano. Když si budeš konečně užívat řidičák, řekni to tady už konečně divákům. Ty vado, já vždycky říkám, no tak příští rok, jo, tak až bude je to o tom čase? Až bude po sezóně. Je to o tom čase nebo o strachu? No, teďka už bojíš je to, se? Ne, já se nebojím, ale je to teďka taková pohodlnost, i když mi říkali holky, jak můžeš vůbec žít. Teďka říkali takový ty o 10 let mladší, který už máš řidičák, jak vůbec můžeš existovat. Já říkám úplně v poho, právě neřeším benzín, neřeším tankování, jo. Prostě neřeším auto, můžu si dát kolik piv chci, protože neřídím, takže ono tam má svý výhody. Máš tam na pivo? Jo, mám a včera bohužel jsem si jich dala až moc, takže trošku dneska tak jste... bolíhala hlavička, jo, ale dobrý, nejsem zvyklá úplně pít, ale když už piju, tak piju pivo. Pivo máš ráda. Výborně, takže přátelé, za chvilku uvidíme Káju normálně mezi námi, řidiči. Je teda pravda, že když bys teda skočila do auta a je to teda pohodlnější prostě s tím řidičákem, taky to trošku nechápu, že to nemáš, protože dostáváš auta, je to tak? Je to tak. Kolik dostala jsem... aut už třeba? No, tak to jsem dostala hodně, nějaký jsem i vyhrála samozřejmě. No tak to myslím, jako, jo, že, no, že jsi to, vy to vyhrála, třeba, nebo no, šest aut. Sedm, no. A tam bylo i nějaký Porsche. Auta dostáváme, no to nám stojí v garáži, ale tak to přenechávám Michalovi, ten si to užívá víc. Ten si to užívá víc, ale tak samozřejmě. A já tam zase toto auto, to není nic pro mě, já potřebuji přesně takhle velký auto, že nemusím nikam jít do dřepu, že jo, to je přece náročný pro ty moje nohy. Je to součástí toho startovního, takovej dar, nebo je to jako, že si to musíš vyhrát? Ne, je to tak, že musíš většinou, to je jakoby ten jeden turnaj, nebo někde můžeš vyhrát, když třeba vyhraješ celý turnaj, to je na pár turnajích, to se mi taky podařilo. A většinou ten turnaj ve Stuttgartu, který má smlouvu jako s Porsche. Ano, tak, to je německý, jasně. Ale musíš být jako třeba do 5 na světě, takže to nedostane každý. A musíš být na konci roku 5 na světě a potom ještě v průběhu toho turnaje. Takže třeba takhle nějak a pak máš domů s tím turnajem a oni se tím jako pojistí, že přijedeš, že prostě jakoby... A jak to s tím auto neděláš? Tak dobrý, po jednom Porsche... No, všechny Porsche, jsem zatím prodala, jedno jsem si nechala. Takže to prodáš vždycky. Takže tohle už si nechám asi. Jo, to už na to čeká. To jsme si tak jako vybrali, takže... Žiješ s Michalem, vaříš? Michal teda říkal, že spíš chodíte na večeře. No, tak to říkal správně, nejsem žádná bohužel kuchařka, takže nějak jsem se v tom nenašla, ale tak je to něco asi jako řízení toho auta. Jasně. Ještě jsme se k tomu nedostali, ale určitě ten čas přijde. Vadí to Mišovi? Ne, nevadí, musím říct, že je skvělej, že nic jako po mně nějak nechce, ne vůbec. A my žijeme takový život fakt jakoby ve spěchu, bych řekla, takže ani nějak není, nemám prostě čas na to, abych byla 3 hodiny v kuchyni a ani bych si na to nevěřila.
ještě prostě bych ustala blbě a dělám snídaně, takže to jako by tak na ty se děřím, vajíčka, no, asi jo, ty zvládneš míchaný vajíčka, to asi dáme jasný. Všichni, jo. A nějaký jakoby prostě tak toasty to zvládne každej, ale takže tak nějaký rychlovky, ale si na němu připravuju, že jako to si říkám, že bych mohla aspoň něco dělat teda doma. Výborně, takže tě čeká kuchařský život po kariéře, to je jasný, no. To se určitě, hele, co děti? Říkala jsi, že už ti bude 30. Děti nic. Je to v plánu? V plánu to určitě je. Já bych tak to myslím. Jako. Dětí Michal taky. Jo. A tak Michal už jedno má, takže jako snad tam nebude takový tlak, že jako musím po 30 ještě třikrát odrodit, takže to snad ne. Ale a chtěla tak bys třeba mít 3-4 děti, jo? Třeba. No, tak dvě určitě, protože vidím, jak to je, když jako vyrůstáš prostě se sourozencem. Jasně. A myslím si, že to je fakt jako takový lepší, no. Máš někoho po boku, že ten jedináček je takový smutný, nevím, jestli seš jedináček, který ne, jsi ne, smutný. Nejsem smutný, ani nejsem jedináček, ale vím, no. Kam míříš, je to jakoby veselější, no. Je to veselější, to máš pravdu, takže děti přijdou, takže všechno, takže všechno. Takže určitě je to v plánu, ale teďka v plánu. Samozřejmě nemáš kam spěchat, mladá holka. I Michal má tenis na prvním místě, takže děti jsou až někde. Máš cíl být světová jedinička? Mám. Ještě jako mám, pořád to v tobě. Protože si myslím, že jakoby ono jako spoustu lidí říká, no tak radši ten Grand Slam, nebo jako já říkám, mně to je jedno, teďka samozřejmě tu jedničku jsem si splnila, takže ten Grand Slam je jako další, co bych si chtěla splnit, ale zase jakoby ta jednička, musím říct, že jako musíš hrát fakt dobře celý rok, nemůžeš mít jako prostě ani špatný měsíc, protože jakmile budeš mít špatný, tak se tam dostane prostě někdo jiný. Takže jako dostat se tam zpátky, myslím, že to bude dřina, protože teďka jsem koukala zrovna nedávno, že mi chybí fakt strašně moc bodů na tu Barty, sice jsem třetí, ale fakt mi chybí asi 5000 bodů, což je hodně. A není to nemožný, to určitě ne, ale bude to těžký, takže určitě se o to pokusím. Je někdo, kdo koho vyloženě sportovně jako ti prostě nesedí, koho prostě se modlíš v tom turnaju, aby ho prostě nedostala, pokud to samozřejmě půjde až ve finále? Je někdo, proti komu se ti fakt špatně hraje? Z těch top tenisek? No, hele, zrovna ta Barty, jako já mám s ní takovou bilanci docela dobrou, třeba 2-2 nebo 3-3, to máme nějak jako vyrovnaně. Poslední jsem teda prohrála podle mě dvakrát, ale je to vždycky jako fakt boj, ale s tou teda nerada hraju, i když je jako super jako holka, tak hele, ale já nemám ráda, mě nevadí, že se mi s ní špatně hraje, já nemám ráda, když jakoby tam jsou nějaký takový mezi jakoby ne úplně tenisové věci, když se tam řeší, což je většinou něco s těma češkama, že jo, že tam máme nějaký takový spory, nebo nějaká minulost tam je, anebo když někoho fakt jako nemusím a někdo je arrogantní, tak to nemám ráda, protože pak jako o to víc chci ho porazit a o to víc to nejde. Jo, to je právě, a máte společný šatny třeba, teď to nemyslím, jo, máme, jako nějak sexisticky, jo, máte, jo. Máme. Takže ty normálně s tou hráčkou, kterou hraje, proti ní hraješ, jo, tak máte společnou šatnu. Takže tam vidím, a když představí, že mě někdo sere celý zápas, tak by ho přetáhl raketou. Ale když máš fakt smůlu, tak ještě třeba může mít skřínku vedle tebe. Ty vole, to je hrozný. To je asi možná lepší chvíli. No nemáš kam počkat, že jo? No tak většinou se tak nějak rozlítem po tom zápasu, že jdem třeba do gymu nebo, jo, nebo něco, takže jako jo. Není to úplně, že prostě... Že byste se zrovna museli převlíkat a sprchovat. No, ale jako ta šance docela je, ale tak samozřejmě potom tak nějak učíme všichni. Pojďme od tenisu pryč, protože samozřejmě víme, že to je tvoje koníček, práce, láska největší, bych řekl, protože já to tak říkám o fotbale taky, to nemyslím jako teď něco proti Michalovi, když ho nezlob se. A jaký má Kája další koníčky? Jsou nějaký? Hele, tak teďka, nevím, jestli mě sleduješ na Instagramu, ale já občas jsem tam, když mám čas, tak zajdu na ryby. Ty vole, to nevím. Taky chodíš? Přátelé, sledujte Káju na Instagramu, protože tam budou takový Kája kusy. Kája na rybách. Ano. Takový kusy. A minulý týden se mi podařilo chytit jesetera 122 cm. A úplně jsme se tam 15 minut prali. Já největší panika, že by to prostě utrhne. Ale nakonec jsem ho dotáhla. A ty jo, tak hezký. Mám tam i fotku. To je, počkej, to je krásný kniček. A jak se s tomu dostala? Takhle, první věc, jak se s tomu dostala? A druhá věc, chceš mi tvrdit, že máš rybářské lístky? Samozřejmě, jinak bych nechytala, ne? Tady můžeš říct normálně, že chytáš na černo. Přátelé, já kdyby šel na ryby, tak chytám na černo, tečka. Hele, ale už vždycky jsme lístek měli, teďka je pravda taková, že ho nemám a chodíme na soukromý rybníky. My jsme od malička takhle byli docela vedený, táta vážně rybář. Aha. A bylo to v rodině i děda a tak, takže všichni chodili na ryby, my jsme začali chodit s nima a teďka už prostě to taháme sami. Je nějaký rybářský cíl, co bys chtěla chytnout? Všichni se baví já třeba... Takže nebudem řešit tenisový cíl, nebudem prostě řešit rybářství. To jsme řešili, máš cíl, máš jedničku a koníček je rybaření, tak sumec?
Nějaký dvoumetrovej? No, sumeček, chytila jsem takového malýho, ale tak sumce u nás těžký, jo. Ale táta právě jezdí vždycky do Španělska. Ano. Takže to je tak nějak jako můj sen, nebo náš jako rodinný sen, je prostě do Španělska na ryby. Jo, a tam to... prostě vyložně na ty sumce, no. Takže jasně. Uvidíme, teďka s tou sezónou to je takový těžký, to se tam nedostaneme, ale tak vidím to asi spíš na tu kariéře. Teďka vlastně ten koronavirus trénovala s furt? Nebo jak furt. Jsi... furt. Taky vidíš, jak jsem... To tě nebaví, ale to tě nebaví, to jenom trénovat. Teďka aspoň ty zápasy, to je takový zpestření pro nás, takže to bylo super, ale ty tréninky, to už bylo to takový trošku zmeduktahaní. A co s Michalem, hraješ tenis, dáte si někdy? Vždyť on nemůže vybrat ani tvoje podání. No to jo, on mi pak dává všechno za vinu. A s Michalem to je někdy náročný, hlavně když sportuje, tak se nezná. Ani mě nezná. Pojďme, ty jsi rodačka z Loun. Ano. Je to Praha, kde bude tvoje pokariérový žití? Nebo hodláte s Michalem se přestěhovat za Prahu? Nebo prostě, jak plánujete tu budoucnost? Že já třeba Prahu nesnáším, to víme, tak nevím, jak to máš ty. Já nesnáším Brno, to víme. Výborně, výborně. Ne, to ne. Počkej, proč nesnášíš Brno? Ty jsi z Brna, ne? No, ale víš, jaký mám přehled? Výborný, děkuji. Ano, ano. Já mám ráda, hele, trošku města a trošku vesnice, takže já bych to asi ráda nějak kombinovala, takže mít třeba nějakou chatu, nebo já občas jezdím za našimi, ty jsou úplně tak skoro na samotě, na vesnici právě u těch Loun, ale zase jako potom potřebuji nějakou akci, takže úplně jako být někde jako zahrabaná, jako v líně na vesnici to nechci, takže potřebuji jako si zajít do kina nebo na večeři, samozřejmě jako nějak to k nám patří, jsem zvyklá na ty města, jasný. Takže asi tak nějakou kombinaci, ale taky nepotřebuji být úplně v Praze, možná i nějaký zahraničí, kde jsem zvyklá jako cestovat, a takže jako nechci být důležitý, že pak se nehne České republiky, to ne, takže to nějak budu střídat. Já ti děkuju, že jsi byla mým hostem, už se blížíme k tobě domů, záměrně neříkám kde. Ano. A představ si, že zůstala 6 aut, jo, no. A já ti dám 7. Sedmý. Jo, je to přátelé, Mercedes-Benz, je to takovýhle krásný auto, ale pozor, není to jen tak, jo, já řídím nohama teď, jak jsou šikovné, abych tě nenaboural, počkej, už se blížíme domů. Je to tak, ne? Už jsme skoro u vás, protože jsme měli nějaký. Pozor, tady řekneš Mercedes, tak on se ozve paní. Co chcete udělat? Znáš to? Jo. Nechce, prosím. Nechceme nic, už mlč. Takhle je hnusnej, seš na ní. Jo, jsem na ní hnusnej, protože mě kazí pořad. Abych to... Jak, prosím? Ale je ticho už. Hele, je to USB. Jsem to chtěla říct, že to bude stopr USB. Je to USB, nahraj si tam Luci, dáš si to do toho. Já to považuji za strašnou vychytávku od Mercedesu. Ano. Perfektní nápad. Jo. Vypadá to imidžově velmi dobře a myslím si, že i taková hráčka, osobnost jako ty to ocení. Co myslíš? V případě ano, a takovýhle auto zelený jsem ještě nikdy neměla. Ale jedu dobře, já jsem tam měl obočit. A jedeš tady doprava teďka. Okay. Aha. Už chceme, prosím tě, vystoupit. Takže ti moc děkuji a doufám, že... Já ti přeju samozřejmě, ať se ti daří. Díky, že jsi byla mým hostem. Bylo to strašně příjemné povídání. Ať se ti v budoucnu daří všechno, co jsme probírali. Ať ti dopadne. Ať tě Míša moc nezlobí. To když tak ti zavolám. A až přijdeš někdy do Brna, tak se stav a já tě vezmu na zbrojovku Brno. Dobře, tak jo. Díky moc. Děkuju. Díky. Ahoj. Mějte se. Ať se vám daří, přátelé, stejně tak jako Kai. A já se těším na vás v dalším pořadu Garáži plné hvězd. Mějte se, zdraví vás Mercedes.